V Hradci Králové byly ukončeny podzimní mobilní svozy odpadu. Celkem bylo z území města svezeno přes 65 tun odpadu. Občané, kteří nestihli mobilní svozy využít, případně nemají prostředky, jak dopravit svůj odpad, ať už to je různý nábytek, elektrospotřebiče a tak podobně na sběrné dvory, tak pro ně připravujeme novou službu, což bude obnášet přepravu tohoto odpadu přímo od jejich bydliště na sběrný dvůr. V současné době připravujeme provozní zajištění a o spuštění této služby budeme občany co nejdříve informovat.